Čauk mňouk nazar lidi, vítám vás u Petury a Jarty 4 a minule jsme, no pokoušela jsem se zkrátka potočit s nějakým tím podělaným kolem, ale nevyšlo to, takže moc toho nebylo. A naštěstí jsem konečně pochopila ten princip a přišla, co s tím vlastně máme dělat. Prostě tam, jak nám svítí ten stín toho znaku, tak na tom stínu má být ten stejný znak. Takže my si to takhle začneme šoupat. Ne, počkat, to musím zpátky. Tady si to otočím, aby tam byl ten stejný symbol. No, teď si ten symbol šoupnu na ten stín. No. No tak, jedu. A teď nevím, jestli má to být to vlevo bílá nebo černá barva. Mám za to, že tam byla černá. Jo, černá, teď koukám do toho svýho návodu, že tam má být černá. No, teď to žumneme zase na ten znak a budeme mít vyhráno. Sakra. Já jsem udělal nějakou chybu evidentně. Počká, teď to vidím. Už to vím, v čem je chyba. No, teď je to správně. Statues of the pirate captains. There's Bonnie Aldridge, Paul Basra. I can't remember that guy's name. Yeah, může to ještě není všechno. My to sem budeme muset dělat znova. Al Basra character. He was a muggle, one of the soldiers on the Gunsmoke. What's he doing teaming up with Avery? Stories have it he was taken to be executed, but he got freed during the battle and blew up the Gunsmoke's gunpowder cache. To by snad už neměl být takový problém, ne? Exactly. What about that other guy? Heard he started as a nobody? Počka. Zpátky. A teď koukám, že to bude muset ještě udělat jednou celý tuto. Splitting both symbols at once. Jo, to tam jsme měli. Já vím, v čem je chyba zase opět. Tady tu čáru totiž máme rovně, vodorovně, jenomže ona má být ta čára křížem. Říkám, jestli jsem pochopila ten princip, tak už jako fakt můžeme jásat, že se konečně dostaneme dál. Jo, to bude ono. Teď si to tam zase šoupneme a budeme mít to pět vyhráno. No tak to mám asi na křivo, protože to jinak se vysvětlím jedna. No to mám kurně na křivo tu ten druhý vlevo. No jo, oni se mi totiž točili oba dva. Musíme udělat, aby se nám točil jenom jeden. Což bude právě teďko fungovat. Takže jo, všechny ty čáry mají být křížem. Na tom vlevo 3, na tom vpravo 1, ale prostě musí být všechny křížem a směřovat odleva, zleva, nahoru, doprava, dolů. No, teď si myslím, že už by to mělo být. What? Aha! Teď tam tu chybu vidím, bo je ty čáry totiž nejsou jenom čáry, my ten levý musíme ještě nějak natočit. No tak takhle, pravej ten máme dobře.
Tak teď to musí být ono. Jsem tam už to sám řekl, že už by to mělo být ono a musíme to jenom přežovnout na to světlo. No tada. A ještě jedno, teď to musíme absolvovat. To už bude podle mě úplně nejvíc v pohodě, protože teďko jsme si to dvakrát udělali, tak si myslím, že už jsem ten princip tak pochopila, že vím o co ne. Teď koukám, že to vlastně nebylo vůbec těžký. No tak jdeme na to. Tohle co si šoubneme takhle, to je jednoduchý. A jejej. Zvolo se to točí, když si jim hejveme, no tak to bude vidět mít těžší, tak to nebude lepší. Tak to jsem netušel, že se nám to bude takhle točit. No to je ale problém potom. No jednou máme, ale tu druhou, to už bude zapeklitější. Teď už to sekra začíná vypadat tak typická minihra v nějaké hledačce. A jej. A já to budu zkoušet. Sekra fix. Proč to nemohlo jít jednoduše jako předtím? A víte, co já udělám? Jednoduše. A vrátím se do kontrolního stanoviště. Přišel jsem si sem na pojedu, co mám v počítači a ejhle, problém bude rázem vyřešen. Prostě pojedu přesně krok za krokem podle toho videa a já si myslím, že by to mělo jít v pohodičce dál. A nejspíš bychom měli zjistit, v jaký země pojedeme dál. Jo, tady. Jsem u kola, to je mi jasný. Symbols on the ring are constantly rotating. Devious. Bin Malik guy. Looks Moorish. Jo, že já to budu muset krapet šovnout, protože se krapet koukám pořád na druhou fázi, takže... Same as us. A já si radši počkám, protože jako, abych to pak zase náhodou nepřejela, to by nebylo hezký. No to je taky doba s tebou. No tak teď mi láska, jak by mě zajímalo, jak to poslední, jak. Jo, tak dobře, takže bych si nespíš studím. Sakra, jaký to je? Jo, studím. Němec sem jako by se nechmilo. Teda ne, počkat, to je ten druhej. Jo, přesně takhle. A teď by se to měl nějak šoupnout sem. A nenahazovat to takhle. Musíme to udělat jinak, aby se nám to tam... Zkusíme to. Ne, takhle to nepůjde. Musíme to tady otáčet do té doby, dokud se nám to tady neotočí správně.
což máme právě teď. Takže už jsem na to nejspíš přišla vám za to. A tady zase opět to sem. Zkusíme takhle. Takhle ne. A co takhle? No to je tak, jak to směřuje, ale ono se jako stejně přehejvá. Není to tak snadný, jak to vypadá. What? Ty se mi zase tu ta mrcha rozhodila, jo? Já to nevím, jak jsem to měla předtím, že jo? Počkat! Když to bylo dobrá, říkám, myslím, že to máš. Ježišmarja. No dal jsem to, super! A doufám, že nám zase dají na nějakou dobu pokoj od těch podělaných miniher. Super, kudy dál, už můžeme dál, super, super. Ty, já už zase normálně myslím, že už to budu muset zase opět předčasně ukončit, ale to prostě ne. Říkám, já nechci, já chci prostě jít dál. A už jsi si to skvělý dobrodružství, který nás určitě ještě čeká. Super, vítah. Teda. Missing Avery statue. You know, I'm starting to get the feeling that our friend was a bit of a narcissist. You think? Yeah. Let's go see what he's got in store for us. Poškodce, okamže máme jít. That's a long way down. Máme to skočit. No. Aha, tak ne, no. Já myslím, že máme skočit. That's a long way down. Ale nevím jak. No jasně, dolů. No tak ho půjdeme zase, až nás tam dojede. A tady je nějaký pro vás. Tak to se nejspíš zkouzneme tak, jak to bývá v Tomb Raideru. Hlavně v těch nových dílech to takhle bývalo. No, světlo by to chtělo. A nějak se nám zatáhlo, to vypadá... Do prčice, ale no. Jaká ale no? Já řekla ale no, a ne ale no. Teda, co se teda pěkně slilo. Co se teda povedlo. Já řekla ale no, jako zase už. Já byl už mačka to. Druhém dopředu. Je. Já nevím, kudy ven. No tady. Okay. Island with monstrous Avery statues to the right. Napravo. Napravo, ale... My hands are literally shaking. Yeah, I know the feeling. Either that or I just... I need another cigarette. A little bit off. Tady? Sucha? He's talking about larger than life. Yeah, he's big. No jasně, my jsme tu suchu nějak to tady otevřeli, protože ta tady předtím nebyla. To by si člověk jasně všimnul. Nebo je tady sakra lej, to je mi jasný už.
A jo, tady. Nice, ten je wow. No a co dá? To je zase právě neopak, vůbec netuším. To tady je ještě nic. Hey, what? Sam. Oh, no. Cože, my máme lézt na tu sochu. And your sis, come on. Okay. Alley-oop. All right, Captain. A teď nám, kudy máme plout dál? A hele. There. Tam to je. Tam je ten poklad! So? Big skull-shaped island, what? Big island. A je, za to bude se kurňa. Proč jsme tady měli takový kanál s ním počasí a ty tohle. Libertalia. No tak vyrážíme, ne? Dokud se ještě nějak dá plout. To bude Alcazar čumňat. Říkám, ta bouška, to nevěstí nic dobrýho prostě. I said okay. No. Your okays are never just okay. It usually means the opposite of okay. Co je? Rife s tou ženskou? No to víš, že jo? Už jsou tady. Sakra. Boy, Rife? Who the hell else? No, ale to říkám, že sakra. A teď honem. No. Ten dešť nás moc nepřidá. No jo, to jsme viděli na začátku zrovna. Tak přesně ono úplně. No. A jsme právě nabourali do toho útesu, to jsme nevěděli, co bylo pak, tak teď to zjistíme. Já samozřejmě to nebudeme dělat znova, to jsme dělali na začátku. Teda já jsem myslel, že to budeme dělat znova, ale evidentně ne. What? Konec hry? Co? Tma? No ztroskotali jsme, pochopitelně. No ale kde jsem? No ten na ten ostrov a my jsme tady nějak to prostě vypadli. Tak teď je to na nás nechci a bůhví, kde jsme? Osamocený. 13. kapitola. 13. Pověřivá sice nejsem, ale... Stejně, tady se může stát cokoliv, kdykoliv. Sam! Can you hear me? Dál po břehu, no tak zkusíme někam dojít, když jako... To počasí je teda hrůza teďko. Taková idylka před chvílí a teď tady vidíme prd. Jsme jako na tom ostrově, nebo ne? Já bych řekl, že jsme na nějakém úplně jiném, tak jako logicky. Podíšky. Já tady nevidím žádný schody, prostě nic. Tady je úplně hrozně. Sam, come on, answer me! Já někam jdu, nevím kam. Ale jediný věc, který se nemusím bát, je, že kdyby mi sem někdo vlítnul, tak to můžu po ničce vystřínout a stane se prdlajs. Protože už naštěstí mám ten program, takže za chvíli tady klidně může být ten další díl z toho mýho seriálu Herin Evoluce s jinou de, proč ne? A hlavně v tu dobu, kdyby mi sem někdo vlítnul, nesmím říkat nic důležitého, to jsme potom v pytli a vy něco přijdete. Kašleme my nebo sem, já teďko fakt už nevím. Hello, game, send us help, hro, pošli nám sakra pomoc. Já nevím.
tady to vede někam nahoru. Vypadá na nějaký takový schody. No, dobře, aspoň video. To je znamení, že jdeme správně. No, tady to půjde nahoru. Jako zmiňuji po několikrát, kdyby aspoň tolik nelilo. To jsme hned viděli a mohli se tady nějaký orientovat, ale to je to vůbec nejde. No, schody, ježiš. Sam, are you there? Je. Kam? Kam? Halo? Hele, to je něco je dívová. Sakra. Halo, tě namadil, to je taky blbý. Ty máme se mít nebo ne? Asi ne. Jsem, jo. Já už se krapé začínám chytat kulikám. No tak tady teda ne. To musíme obejít. Jakmile tam zkusíme, to se rozplákáme hned. Říkám, tento proces je prostě fakt reálně, ale kurňa. To se nemusím říkat, ne? Takže vidět, že ani v tom, sakra, tady se to padáme. V tom posledním dílu toho seriálu asi nebude moc co říct, protože všichni známe moc dobře. Jak ta kvalita ty grafiky dneska vypadá. Tak klezu, ne? No to, že už to je? Co se tak bojíš? Vy ti někdy skáčeš úplně normálně na ty tohle. No ty, stiskem, ale už pojďte, no co asi dělám? Co asi dělám celou dobu? Aha, tak dobře. To byl ten podobný problém jako v Tomb Raideru Underworld. Tam jsem taky nějak nemohla na to přijít, že musím lézt a ne to prostě mačkat mezerník. No, mezerník. Mezerník nebo X-ko, to záleží na tom, jestli to hrajete na PC nebo na PlayStation. Nebo na PC to taky může být jakýkoliv jiný tlačítko. Nemusí to být nutně mezerník, to záleží, jak se to člověk nastaví. Já zase nevím, jak tam blíz. Takové šplhání mi moc nejde, já radši prostě skáču. Co to bylo? Já jsem se teď úplně lekla. A to jsem ani nemačkala kulečko, se kterým bych se jakože spouštěla. Tape. To dělám celou dobu, tak co mi tady ta hra kecá. Co zes? Proč padáme? My se sem nahoru nikdy nedostaneme. No, tak to se ale evidentně mělo stát, já už myslím, že někam signalace je všechno znovu. Taková práce úplně zbytečně. Ježiš, teď jsem se zničil nic takhle, že mi vypla baterka. Nepá, teďko už to hlídám. Potudom to mám jít navíc, abych měl mít jistotu. To jsem jenom vypla v obrazovkem od počítače a já už se lekla. Ale aspoň už neprší konečně.
doufám, že jsme nespali do nějaký jeskyně, ze který nemůžeme ven. To by bylo blbý pěkně. Jo, Sam už bliká. Jaký jsi Sparvis Mega, co to mele? Takže někde tam by měl být Sam. No, teda. To zase bude výprava tohle co. A je kurňa dobrý, že jsme se hnuli dál. Zase, mně už to vypadalo tak opět beznadějně. Že já se na té hře dál nedostanu. A jde pá. Hele, vždycky, když něco to, tak si musím říct. Pořád to není tak těžký jako Tomb Raider 2, nebo Tomb Raider 3, nebo nějaký ten ty první díly, třeba Tomb Raider Chronicles, no ježišmarja. To je pořád jako lehčí než tuto. Teda než tamto. To jsem nevychytal, kurňa. No sem teda v žádném případě nepoleze. To už jsme zjistili. A tady to vypadá dobře. A zase háček. Ty prst, zdá se, že my žádný hák teda nepotřebujeme zatím aspoň. No tady je hák, jasně. No to si tady se mě dělal srandu. Teď je to zase čím dál tím horší s těma skokama. No to je jako fakt sebevražda tohle. To je vlastně modern verze plošinovek. Teda aspoň bych řekla. A proč o tom mluvím teď? Na to bude čas v tom seriálu, a ne teď? Teď kde spíš o to se soustředit a nějak tam vyšplhat prostě. No tak lezu, ne? Co zás? No to si děláš, ale my zase vlezeme chvíli nahoru a pak zase v zápětí spadneme dolů. Říkám, tady je to fakt šílený, tak to vymýšlo. Asi nějaký horor leze, nebo parkourista, nebo já nevím co, prostě kdo. A teď se zase opět nabízí otázka. Šlo by to doopravdy? Nebo je to zase jenom takový to přehnaný v tom herném světě? Opět něco, co v reálu nemůžeme. No už pláháš dál, ale kam a kudy? To taky prdlej spořádně nevím. Já vím kam, ale spíš jak? To je to správné slovo. No aspoň bych chtěla skončit někde na pevné zemi, abych nezačínala zase opět někde ve skalách. Což se tomu ale evidentně nevyhnu. Říkám, já nechci nic pokazit. A já už nemám moc času, takže nezdar, uvidíme se zase příště.